Kapitola 19. Hlava. Ty jsi Joshua, viď? Hodně jsi vyrostl. A nezhubnul jsi trochu? Měla jsem o tebe celou tu dobu strach, víš? Rád vás poznávám. Jmenuji se Joshua. Čekám tady na svou starší sestru. O čem to mluvíš? To jsem já, Rosetta, co pak mě nepoznáváš? Vida, to je náhoda. Moje starší sestra se také jmenuje Rosetta. Tak takhle to vypadá, když se setkají sourozenci. Nebudu váhat ani chvilku. Joshua, odstup! Zastřel mě. Chtěla si to přece udělat celou tu dobu, že? Správné mířit na něj tou zbraní. Joshua! Pane Joshua. Starší sestro, už zase slyším ten divný hluk. Někdo mě volá, nevím, kdo to je. Nesmíte svou sílu používat bez rozmyslu. Varovala jsem vás a stejně... Ale ta osoba chtěla zastřelit Aion. Není to strašné? Je to ona, kdo mě volá? Ty 4 roky byly dlouhé, že ano, Rosetta Christopherová? Joshua ji potřebuje to, protože miloval svou starší sestru. Joshua, ona je dnes naším hostem. Buď k ní milý, ano? Tvůj sen se už brzy uskuteční. Nechej všechno jen na mě. Máš pravdu. Už brzy se budu dotýkat celé astrální dráhy. Půjdeme spolu, starší sestro. Slíbili jsme si to. 4 roky jsou tak krutě dlouhá doba. Ty jsi ten, kdo všechno uvrhnul do chaosu! Řekl jsem, že toto je spása. Joshua ví, kdo je jeho největším spojencem. Nemyslíš, že už je na čase, abys také zahodila ten prohlán kříž, co nosíš? Všechno se tím usnadí. A teď si vzpomeň na tu bolest, kterou jsem do tebe vryl. Mám to brát jako varování. Aione! Hele, nemáte žízeň? Myslela jsem, že bychom si zašli koupit něco k pití. Cože? V tom případě bych já... Prosím, paní, takové věci jsou má práce. To nic. Počkejte tady.
Slečna Satella je už trochu veselější, nemyslíte? Ano. Ale vůbec nejšťastnější slečno jsem z toho, že se paní chová vůči všem tak přívětivě. Je to dobré znamení. To jste způsobila vy a vaši přátelé, slečno Azmario. Ale pane, já jsem nic neudělala. Ale ano, jistě, že když paní poznala vaši velikou laskavost, dokázala ji potom objevit i sama v sobě. Mnohokrát vám děkuji, slečno. My jsme ale nic neudělali. Pane Steinere! Je to skvělá zábava. Už to brzy začne. Díváš se na to taky? Tobě to nevadí? My to uděláme. Ať se stane cokoliv, není to moje vina. Steinere, vydržte. Steinere, Steinere! Má paní... Co se vám stalo? Odpusťte mi. Slečna Azmaria je... Pospěšte si. Prosím, a o mě se nyní už nestarejte. Paní Satello. Steinere! Steinere! Přišel jsi. Ty rohy. Musíme se stáhnout, Rosetta. Cože? Nemáme zbraně a plán bitvy ještě není připraven. Tentokrát nás rozdrtili, musíme si tu porážku přiznat. Ale proč? Proč teď takhle mluvíš? Musí existovat nějaká možnost. Rosetta! Přece celé ty 4 roky nebyly k ničemu. As? A je to tady! Skupině v New Yorku. Obřad velkého usmíření. Takže už začali. Pamatuješ na náš sen, Krono? Je to tak, už to začal. Hvězdy konečně ohlásili ten jediný a pravý čas. A jo, ne. Proč jsou na mě tak zlí? Přišli, aby mi to vzali, že? Joshua! A co když ano? Ta moc patří jenom mně. Nikomu jinému ji nenechám. Starší sestro, ustup. Tentokrát budu chránit já tebe.
přestal. Vůbec neslyším její hlas. A jo ne, bývalo by bylo lepší, kdybych ho zabil dřív. Možná máš pravdu. Zatím to jde překrásně.